Ta? No tak, jak to se tady půlka lidí říká, to taky a druhá půlka, že ne, ty vole. No, jakoby já chápu, že ty můžeš mít nějaký prémium, kterým to zvedneš, to je pochopitelný, ale já se teďko spíš bavím jako o základu, úplném základu, že jo? Je tam víc verzí pojištění, buď se platíš víc nebo míň. No, tohle já pochopím, ale jako prostě logický, to nedává smysl. Ten systém je dělaný na to, aby se ochránili lidi, kteří buď to berou málo peněz, i když jsme v kapitalismu, a zároveň jsou starý a nejsou schopní vydělávat prostě na prachy na to, aby se zaplatili doktora, že jo. Prostě vždycky máš nějakou skupinu lidí, kterou těm chráníš. Jako ten systém, který je u nás, je perfektní, ale prostě přijde mi... Kámo, možná, že se lidi probudějí a zjistějí, že ten systém, který je u nás, je vážně skvělej, ty jo, nakonec. Ha. Možná, že to je, kámo, neudržitelný, když na tak přemýšlím. Možná, že fakt ne, no. No, já když to třeba teďko porovnám s těma cenama energií, tak možná, že to je fakt stejně neudržitelný prostě. Možná, že třeba to, že platíš, kolik je dneska minimum na placení na zdrávce? 2200 a 19, když jste OBZP, že jo? Když jste osoba nevýdělečně činná, že jo? Takže kolem 2000. To mě vážně zajímá, jak dlouho to vydrží, teda tohle. OK, pojďme dál, let's go. Příští vládě to nezávidím, protože si myslím, že ta ziskovost firem bude velice nízká za letošní rok a výběr daní příští rok dramaticky, podle mého názoru, poklesne. Oživení antiviru je ve stavu situace automotivu, který byl na předcházející tripartitě. Plošný antivirus a bez problému jde rozšířit do 31.12. Nám jde o antivirus B, na který musí být notifikace z Bruselu, tak jak o tom hovořil pan předseda vlády. Co se týká ceny energie, jsem rád, že to vláda řeší. Týká se to samozřejmě hlavně občanů, ale nejenom občanů, ale i firem. Připomínám, že vicepremiér Havlíček přislíbil pomoc menším a středním firmám odpuštění příspěvku na OZE, takže doufám, že nejen občané, ale i firmy. Čau, Andreji, je to skvělé, že jste měl zadarmo, ale tyhle ty očkování byste měla, jsou povinný v některých profesích. Žloutenka B, žloutenka AB, příšní tyfus, chřipka a tak dále. No a ty argumentuješ teďko čím? Jakože jsou nějaký profese, ve kterých potřebuješ nějaký očkování a to se musí zaplatit? Tak je to zaplatí zaměstnavatel, ne, ty vole. Řekneš, Franto, tak nebuď čurák, ty vole, jsi milionář. Dej mi litr. Zaplat to, ne, vole. Kámo, jako... Prostě Duba je zlá, ty vole. Ježiš, to si děláte fakt píču, že v tom státě jsou nějaký povinný očkování za prachy? To je jako seriózně? Kde to do píči žijem? Co to je za bordel tohle? V sociálních službách je to povinný, ale my vás nepřijmeme, pokud to očkování nemáte. Jasně. To je neuvěřitelný. 21. století. Ty je tak nějak by člověk očekával, že to všechno funguje, že jo? A moc ne. Na závěr, vzhledem k tomu, že to bylo asi poslední jednání tripartity, chci poděkovat vládní straně v čele s panem předsedou vlády, sociálním partnerům v čele s místopředsedou Josefem Středulou. I když jsme se v řadě věcí rozcházeli, a to zásadním způsobem, protože každý reprezentujeme někoho jiného, vláda politiku, svoji ideologii, odbory, své zaměstnance a my zaměstnavatele, podnikatele a manažery. Jsem rád, že se udržel sociální smír a věřím, že tripartita bude fungovat i do budoucna. Děkuji. Děkuji a na závěr ještě místopředseda Konfederace odborových svazů, pan Vít Samek. Děkuji, mám to daleko snažší, kolegové řekli 90% toho, o čem by bylo možné referovat. Já chci říct nejlepší metodou, jak... Já se tě otestoval tu židle, ona je moc rychlá, ty vole. To není žádný DX Racer tohle. Ty píče, ale to je fakt rychlost jako svědě tohle. Co děláš? Testuju židli. V pořádku, nic, všechno je podle plánu. Očkování je osobní příklad.
Prostě ať každý si do svého mobilu dá ten svůj certifikát a ať automaticky, ať nečeká v restauraci, až ho někdo vyzve. Prostě při vchodu ho ukážu číšníkovi, tím snížím ty náklady, po kterých volejí podnikatelé, že by museli někoho přijmout, aby byli. Dobrý, tak teďka potřeba pochopit, o co se jedná. Tohle to je nějaká apka, ve které máte certifikát, COVID pas. Musím podívat. Je to ona? Jmenuje se to tečka, ok, takže zase je to apka, která funguje akorát u nás, takže prostě zase potřebujete mít 15 aplikací pro všechno možný, jo. Tak já se s vámi podívám, jak to funguje teda. Jako to, že u té apky, tak mám, ty to ještě nemáš.